příjem přeživšího útoku zombí číslo 1. Už nevím, kolik mě zbývá času. Jsou všude kolem mě. Město se řítí do chaosu. Nevím, co mám dělat. Nemám kam jít. Nemám jídlo. Nemám zbraně. Nemám jak se obránit. To je krvavá noc. Jsou to zombie. Asi mě dostanou. Chtějí mě zabít. Už se asi blíží. Nezbývá mi moc času. Takže tohle jsou asi moje poslední slova. Slyšíme. Slyšíme jejich kroky. Slyšíme jejich den. Slyšíme jejich zlý duše, jak se ke mně přibližují. Já nechci umřít.